Ne, já mám každý rok jiný pocit. Každý rok jiný. Trochu je to vždycky jiný, ale. Akorát jsem říkala, že jsem letos nakoupila samý blbý barvy, jenom oranžová, růžová, červená. Děti, pryč! Šárko! Lucko! Klárko, pojďte pryč! Pojďte odsaď, holky! Lucko, ještě dál! No a oni asi prodávají balíčky. Celý komplet z toho, ona nechtěla mi toto, no. Ty bys tam dělá co? Nevím, ale nevím, co tam dělá. To nevidí. To nejde rybu. Co je? Ondrášku, vydrž. Tak bude spávat. To by bylo 1000 fotek z jedné pozice. Jo, vidíš, Radka, z jedné strany. Počkej, Klárko, já to natáčím.